2O stačí přidat vodu. Proměna. Setiny pod mým osobním rekordem. Vypadá to, že ses fakt o dost lepší. Zítra budu ještě lepší. Za 2 týdny vyhraju kvalifikaci. To je bez vám. Clio! Hej, Clio! Clio, na tebe volám. Mám tu jeden malej problém. Pomůžeš mi? No, nejspíš asi ne. No tak. Prosím, nefunguje mi člun a jediný, co po tobě chci, je, abys mi podala nářadí. Ale nepůjdu do lodi. Ty to zvládneš. Chvíli trvalo, než mi došlo, že ukradli zapalovací svíčku. A bez ní to jako nefunguje? Ne, žádná svíčka. Žádná jiskra. Už jsem z toho začínal být na nervy. Proč já? Já jsem tě přece nic neukradla. Protože seš tady, Clio. Táta mi stejně koupí jiný člun. A víš co? Když tenhle spravíš, nech si ho. Tohle není vtipný. Fakt ne? Když se bavíme, viď? Zejne! Vypadá to, že si zaplaveš, Clio! To snad není možné. Jestli se mě teď snažíš zachránit, tak to asi nebyl dobrý nápad. Tohle nikdy nenaskočí a míříme rovnou na moře. Obě dvě. To zbyla ty. Zane Bennett je kreten. Udělám cokoliv, aby ho aspoň trochu naštvala. Chápeš? Bezva. Díky, Ricky. Víš, jak se jmenuji? Jasně. No, všimla jsem si tě ve škole hned, když jsi přišla. Oh, chtěla jsem ti říct ahoj a tak znáš to. Drž se. Takže už jsme klidní? Co je? Vždyť plujeme. Nepotápíme se. Zatím ne. Asi došlo palivo. Zkusíme pádlovat na ostrov?
Na ostrov Mako? Ani nápad. Nikdo tam nechodí. Okolo jsou žraloci a útesy a mangrovníky. No, co nám zbývá? Někdy domů? Dobrá otázka, Clio. Zeptej se kámošky. Neházej to na mě. Jo, a kdo pak za to může? Kdo jel s touhle věcí na moře? Štěstí, že mám tohle. Emma je vždycky připravena. Mám z ní fakt velkou radost. Není tady signál, musíme se dostat trochu vejš. Poněký, kam to vůbec jdeš? Prostě nahoru. Pořád nemám signál. Možná tu ani žádný nechytne. Co potom? Co když nepůjde nikomu zavolat? Co když nás tu nenajdou? Budeme losovat a rozhodneme, kterou z nás snědí ostatní jako první. To není vtipný. Jen uvolňuju napětí. Děláš to ještě horší. Jdeme. Pozor, kam šlapete. Tak tohle nedokážu. Je to moc kluský. Musí tu být jiná cesta. Můžeš vylízt? Ne. Určitě. Pojď, zkus to. Nejde to. Nemám jak. Je to moc strmý. Jdu dolů a vytáhnu ji. Nezbláznila ses? Co tím vyřešíš, když... Nic není? Bolí mě trošku noha. Možná bude vymknutá. Proč jsi sem lezla? Šla jsem za váma. Měla jsi zůstat nahoře a schodit nám nějaký lano. Co myslíš? Že ti čtu myšlenky a lano nemáme. Přemýšlejte radši, jak se dostaneme ven. Východ tu není. Zkusíme to tudy. Na 20 000 let jsme tady v bezpečí.
Přílivový kruhy. Hladina vody klesá a stoupá. No a? Takže je to propojený s mořem. Možná je to východ. Ne, tohle určitě nezvládnu. Emo! Emo! Lídek! Je tam teprv pár minut. Měla jsem pravdu. Ven k útesu je to asi 20 vteřin plavání. Je to dost široký, vejdeme se tam. Tím tunelem? Ani nápad. No tak, Clio. Jiný východ tu není. To zvládneš. Děsí mě to. A ke všemu... neumím plavat. Uvidíš, že to zvládneš. Jak si můžeš být jistá? Poslouchej ji, Clio. Jakou máme jinou možnost? Navždycky tady stvrdnout? Soustřeďte se. A hluboký nádech. Víc jak 20 vteřin. Hele, Klídek, zvládli jsme to, ne? Jsem na tebe hrdá. Dokázala jsi to. Tady je pobřežní hlídka. Prosím, připravte k nástupnímu žebříku na řádě lodí. To zlatý a pokrytý šupinama. Byla jsem minutu ve vodě. Já byla namočená vteřinu. Byla ze mě ryba. Co se to děje? Chci to vědět. Je tady ještě někdo? Ne, táta je od rána v práci a sestra s mámou nakupujou. Tak dobře, co se nám stalo?
10 vteřin po tom, co se dotkneme vody, se stane to. Ale když uschneme, zmizí to. Vám se děje to samý, že jo? Ty ploutve jsou jako... Přesně jako... Vypadáme jako mořský pan. Jsem ti to říkala, nejseš vtipná. Mořský pany nejsou. Je to jen divný. O ne, to je Louis. Zapomněla jsem, dneska mi pomáhá s biologií. Clio? Clio? No? Asi jsem přišel nevhod. Ne, řekli jsme v 9. Aha. Ale promiň, Louise, něco se stalo. Jako co? Něco dost důležitýho. Ale ne tak důležitýho, abys to musel vědět. Promiň, Louise, musím to zrušit. No, tak možná někdy jindy. Louise, seš chytrej. Víš něco o mořských panách? Ne, vůbec nic. Dobře, promiň, čau. Co je? Víš něco o mořských panách? Nezbláznila ses? Clio, tohle je fakt vážný. Kdyby na to někdo přišel, měli bychom velký trable. No, možná... Hele, stalo se nám něco hodně divného. Nevíme jak. A nevíme ani proč. Vím o způsobu, jak to zjistit. Co je to? Vrátit se do vody. Tak to ne. Já nejdu. Já půjdu. Jen myslím, že bych tam neměla jít sama. Dobrovolníci? Nejsem si úplně jistá. To nevá. Já jsem. Nějak z toho nemám dvakrát dobrý pocit. Kolem 10 vteřin? Jo. 1, 2, 3, 4, 5. Ptala se mě, tak jsem myslel, že tu něco vypátrám. To je milý, Louise, jenomže to vážně nemusíš dělat. Já vím, ale mám tolik volného času. Hele, koukni, našel jsem tu bezva věci. Pověsti o sirénách se objevují už 3000 let. A lidi těmhle věcem věří? Jo, zřejmě jo. Někdy byli dobrým znamením, jindy nosili neštěstí. Jaký druh neštěstí? O ne... Kašlej na něj. Vrátíme se. Co pak je? Co zase chceš, Zane? Tátovi se moc nelíbilo, když mu pobřežní hlídka klepala na dveře. Neměl jsi říkat, že si můžu nechat člun? Nemám rád, když ze mě někdo dělá blbce. Hlavně ne slepice jako ty. Blbce před tátou, Zane? Asi se ho bojíš. Myslíš, že jsi lepší, Louise? Je to tak? Každý je lepší než ty. Zvykej si.
Drsně! Pořídila jsi z ochránce Kryo? Vy jste teda dvojka. Co myslíš, že spolu zmůžete? Poslyš, Kryo, ať už budeš sama. Nebo s Luisem. Může se ti stát něco fakt zlýho. Vylezli z vody a uschli. Všechno se vrátilo do normálu. Jakoby se nic nestalo. Ale stalo. Ah, tohle je nejlepší zážitek mýho života. Dá se to vůbec nějak pojmenovat? Já myslím, že ne. Počkejte! Saďte se, že mi neuvěříte, co se stalo. Je toho ještě víc. Odkud je ta divná voda? To já nevím. To jsem byla já? Já určitě ne. Tak jo. To stačí, běhá mi mráz po zádech. Jen jsem udělala... Proč já nemám ty schopnosti? Možná buď ráda, že je nemáš. Je to děsivý. Ale měli jste vidět, jak se tvářil Zein. Ale to není vtipné. Nesmíme to nikomu říct. Vůbec nikomu. Můžou nás vycpat nebo dát do cirkusu nebo tak. Tohle tajemství je jen mezi námi třemi? Naše tajemství. Naše zodpovědnost. Ať se stane cokoliv, jsme v tom spolu. Ale nevzali jsme se, že ne? Vidíš, tohle bylo vtipný. Projetix vyrobila DV agentura SRO v roce 2007.